Uvolněná atmosféra provázela letošní fórum podnikatelů, pořádané oblastní kanceláři Jihočeské hospodářské komory ve Strakonicích. Ocenění významný živnostník roku si odnesla majitelka cukrárny Jana Kazbundová a jako společnost roku byla vyznamenána teplárna Strakonice. Slavnostního vyhlašování nejlepších podnikatelů a firem Strakonicka se kromě organizátorů a pozvaných hostů zúčastnili také starostové obcí, kteří s návrhem do nominací pomáhali a soutěži zaštiťují. Cena nejvýznamnější společnosti města Strakonice připadla teplárně, která svou tepelnou energii poskytuje 7 000 domácností. Myslím si, že to poskytujeme dobře při čistém ovzduší a budeme se snažit i dál ve složitých podmínkách, které prožívá Česká republika, především naším členstvím v Evropské unii, která zpřísňuje normy všechny. Budeme se snažit i dál, aby dopady na občany a na organizace ve městě z hlediska ceny tepla byly minimální, ale řeknu vám, je to velice těžký úkol. Atmosféru podnikatelského fóra, kromě dětí tanečního klubu Čtyřlístek, uvolnil svým povídáním režisér, producent a scénárista Petr Vachler. Vyprávěl o svých zkušenostech, které ho vedly k vytvoření vlastních životních postojů a hodnot. Zaujal a vystupující na pódiu ho pak hojně citovali. Souhlasili hlavně s následující myšlenkou. To je bomba, to je super, čas nejsou peníze, tak najednou se nadechne ten člověk a uvědomí si, že může dělat ty věci nejlíp, jak může. A že ty věci dělá potom nádherně. Cenu nejvýznamnějšího živnostníka ve městě Strakonice si odnesla Jana Kazbundová, která svou cukrárnu otevírala před 8 lety. Přiznala, že podnikání je pro ní koníčkem a s podmínkami ve městě vyjma nedostatku parkování je spokojená. Já si nemůžu vůbec stěžovat, že je to fajn. Že k nám chodí sami hodní lidi, jsou nás příjemní, my na ně taky se snažíme maximálně a nemůžu říct, že bych měla nějaký problémy. Pan Vachler měl pravdu, musíte to mít hrozně moc ráda, o těch penězích to moc není.